Líšňáci si zvelebují své okolí. V rámci akce Na tři to líšní se skupina nadšenců před základní školou Holzová rozhodla natřít rezavé a schátralé bezpečnostní zábradlí. Co vedlo radnici k tomuto kroku, jsme se zeptali pana místostarosty Josefa Sedláčka. Tak inspirací pro nás byly především podněty občanů, které tento neutěšený stav trápí. Proto jsme se rozhodli několikrát oslovit výzvou vlastníka tohoto zábradlí, kterým jsou brněnské komunikace, ale bohužel na naše výzvy jsme nedostali žádné reakce. Takže vznikl spontánní nápad vzít si štětce do rukou a vyjít toto nábradlí natřít. Předpokládá radnice, že by tento projekt znovu někde zopakovala? Tak momentálně to asi nepředpokládáme, spíš doufám, že to bude nějakým mementem pro vlastníka těchto zábradlí, kterých je po Líšni mnohem více poškozených. A na základě toho, že uvidí, že jsme se chopili sami štěců, že se chytne za nos a další zábradlí už nám přijde opravit. Jak jste spokojen s účastí? S účastí jsem spokojen, jsem rád, že se našli lidé, kteří ve svém volném čase přišli a zdarma pomůžou obci natřít takhle zábradlí.